Rok s rokem se sešel a máme tu poslední letošní pořad. Již za několik dní oslavíme vánoční svátky, přivítáme nový rok 2014 a zároveň se rozloučíme s rokem starým. Než tak učiníme, pojďme se v krátkém sestřihu podívat, co nám tento rok přinesl.
Tak to bylo krátké ohlédnutí za rokem končícím. Jestli to byl rok dobrý či méně dobrý, záleží na úhlu pohledu toho, kdo se dívá, ale také na tom, jestli ty dobré věci, lidi a okamžiky vidět chceme. Snad každý z nás má s příchodem nového roku nějaká ta očekávání. Jaká jsou právě ta vaše, tak na to už se u příležitosti rozsvěcení vánočního stromu v Semlech ptali semilští filmotoči. Tak, čekáme. Hedvábné tóny se rozeznívají náměstím, avšak auta projíždějící kolem značně kazí celkový dojem, ale s tím se musí v 21. století počítat, bohužel. Ještě chvíli by to mělo trvat, ale snad se dočkáme. Já jsem dostal informaci z režie, že strom za námi by se měl každou chvíli rozsvítit v celé své kráse, tak jsme napětí, přeseme se nedočkavostí, jak to celé dopadne a jestli už to konečně proběhne, jestli už ta velká chvíle nastane v nejbližší chvíli, anebo jestli si budeme muset ještě další chvíli počkat do té chvíle, než se všemi milovaný smrk rozsvítí i na Semilském náměstí. 1. Ano, výborně. Nezačal sice nový rok, ale stromeček se rozsvítil úplně bezchybně. Vidíte ty světla, jak svítí jedna vedle druhého v těch řetězech nad sebou nahoře. To korunuje velká stříbrná hvězda, která rozsvící celé náměstí jako betlémská hvězda kdysi dávno. A je to znamení pro všechny pastýře, že v Semilech se opravdu něco stalo. Dámy a pánové, jsme svědky něčeho neskutečného, něčeho, čemu budou naši vnuci říkat velké rozsvícení semilského vánočního stromku. Každý pojal oslavu začátku adventu po svém, zde vidíte věrného Římana, který římskou svící vítá přicházející advent. Opravdu dojemné chvilky. Ještě než se všichni začal, musíme se vrhnout do davu a zeptat se jich na to, proč jsme sem dnes přišli, a to je otázka, jaké je vaše největší vánoční přání? Čau. Můžeme prosím tě říct, jak je tvoje největší vánoční přání? Tvoje největší vánoční přání? Já nevím. Vážně nevím. Tak jaký musíš mít vánoční přání největší? No tak, aby si mi vrátila auta. Jo. A byl můj syn zdravý. Bílý Vánoce. Bejt zdravá. A vaše kolegyně, jak se na to jmenuje? Jaké je vaše největší přání? No samozřejmě bejt zdravá. A sdělte to teď přání. Taky. Takže zase můžu říct, že si přejí, aby byli zdraví. Stále zdraví všem přejem. My všechno máme. No to zdraví, no. Tak jo. Přežít 80 let. Tropický ostrov. Aby byl živej. Abych se dočkal ještě příští rok. Jaké je vaše největší vánoční přání? Aby se všichni lidi měli rádi, byli na sebe hodní, nebyli zlí a šetřili tu zemi naši. Moje největší vánoční přání je, aby byla pohoda, klid hlavně a tak, nejde to o těch dárkách a hlavně o tom klidu. Ty jo, nevím. Jaký musíš mít, ne? Mý řidičák. No, ty jo. Co teď nic plní, hele? No, to. Kámoš Hruda, ne? Ale kámo, jak je tvoje největší vánoční přání? Abych měl motorku. My lidi, abychom se dali tak pěkně dohromady. Jaký je vaše největší vánoční přání? Aby jsme byli zdraví, všechno máme. Tak to jo. A vaše? To je tajný, to se neříká. To se musí učit tajnosti, aby se to splnilo. Vánoce. Vánoční pohoda, vánoční dárky, vánoční atmosféra. Bible praví, že Vánoci si máme připomenout narození toho, kdo nás přišel vykoupit z našich hříchů. Dobrá. Jak je vidno, pohledy na Vánoce se liší. A to nejen napříč kulturami, ale samozřejmě také napříč časem. S čím dál tím větším modernizací společnosti se Vánoce stávají něčím, čím původně vůbec být neměly.
Jejich pravý smysl se nepozorovaně vpekl do nějakého vánočního cukroví, nebo zmizel ve vánočním punči a takto byl téměř provozen ze světa. Co z něj vlastně zbylo? Když to vezmeme hodně obecně, jediné, co se zcela nevytratilo, je alespoň ta základní myšlenka – být spolu. Kruhy rodinné se v této době uzavírají u kulatého stolu a všichni s úsměvem na rtech konečně alespoň jednou zjistí, co se kde, v které rodině za tu dobu událo. Kouzlo a magično toho 24. večera měsíce prosince tu je stále. Bdí nad tímhle dnem tak, jako labuť bdí nad svými malými svěřenci. Ovšem to, co nastane před tímto večerem, to už není radno tolik připomínat. Už v září se žhaví virtuální a někdy i nevirtuální košíky všelijakých obchodů, rozmanitých druhů a názvů a začíná nákupní vánoční horečka. Otázka, co ještě? Ještě pod stromeček je v této době tak aktuální, že je to často až děsivé. Není divu. Vždyť obchody to ještě navíc podporují. No ano. Ježíšku, je září, už je čas. Bohužel, tady je poznat asi ten největší přerod společnosti. Každý se snaží uzmout právě pro svého blízkého ten nejvyňuněnější, nejlepší, nejkvalitnější a nejúžasnější dárek. A není to žádný problém, protože každý správný obchod vám přece pokorně a poslušně podstrčí přímo před nos přesně to, co chcete. Tak, neberte to, že? Ano, jak je vidno. Materiálno už konečně téměř definitivně převršilo duchovno a pouhá přítomnost blízkého člověka je prostě na nic. Vánoce už dávno nejsou svátky pohody a míru. Ne, Vánoce jsou jedna velká marketingová akce. Obchody na nich vydělávají ohromné množství peněz a my saturujeme blízké něčím úžasným pod stromeček. Ale kam se vytratil ten pravý duch Vánoc? To, kdysi skutečně lidé měli odpouštět, smát si na sebe a zbytečně se nestresovat. Teď se totiž začíná společností plížit přesný opak. Stres, hádky, smutek, veškeré vánoční zvyky a veškerá vánoční atmosféra už je dodržována jen tak. Spíše proto, že se to musí. Že se to sluší a patří. Všechny tradice jsou už pouze suše dodržovány jen proto, že je to spíše atrakce. No dobrá, ale aby to nevypadalo, že veškerá atmosféra Vánoc šla do kupru a Vánoce už nejsou ani trochu to, co bývaly, tak by to teď chtělo trochu obrátit. Vánoce jsou skutečnými svátky míru a pohody. Alespoň na tu chvíli. I přesto, že ten schon před nimi je neuvěřitelný a nezastavitelný. Tak i přesto všechno, když se pak rodina sejde kolem stolu, zařízne se do kapra a pak už přiťukne něčím ostřejším, ze všech spadne nervozita a ostatní nepěkné součásti našich osobností. A nakonec se ze všeho vyklube krásný večer. Takže, sečteno podtrženo, Vánoce nejsou stejné. To ani náhodou. Ovšem, aby někomu nebylo ukřivděno, určitě jsou i tací, kteří staré zvyky dodržují. A také ví, proč je dodržují. Určitě jsou tací, kteří znají tu pravou podstatu. Základní esenci Vánoc. Ovšem je jich pomálu. Ale i tak stále mají své kouzlo, které jim zkrátka nikdo nikdy neupře. Tak tedy, šťastné a veselé vám všem. Jsou přání, která se s postupem času nemění. Zdraví, štěstí, spokojenost, láska. Některá z nich stačí vyslovit, zatímco jiná doprovází tajemný rituál. Například milenci po celém světě si v posledních letech spolu s přáním nekonečné lásky vytvořili rituál zamykání zámků. Říká se totiž, že když zamknete zámek okolo zábradlí na mostě a klíč hodíte do řeky, láska vydrží navždy. Naše přání na závěr bude prosté. Prožijeme příští rok ve zdraví spolu s těmi, které máme rádi. A nyní už nám dovolte se s vámi i s rokem 2013 rozloučit tak trochu netradičním pojetím rybovým mše vánoční.
staň bystře, shlédni na jasnost, nebes hromadnost, krásou hlídáš ten konečný čas. Hvězdy jsou dnes krásnější, obloha je jasnější, měsíc krásně plápola, světlý je zad obora, denice již vychází, zájů volá zjev, vykáním přelibí, ptáčku zvučí křev, rozlehá se les, slyší. Za vodou tak zvuk, Moldánkový jemný hluk. Ejhle, slyšíš, mistře, slyšíš, dudlování liber? Hele, stačí. Děkuju. A pokračování v prosinci.